Dobrý den, dovolte, abych se takhle představil na jméno Michal Řezniček, pracuji pro státní podnik Regionativa provozu České republiky v oddělení strategie a mezinárodní koordinace, pracuji tam jako koordinátor mezinárodních projektů. Na úvod bych ještě trochu podotkl, že vlastně moje role v podniku není být expertem na bezpečnostní prospektu, nicméně tato oblast nám není úplně hostejná. A měli jsme možnost zapojit se do mezinárodního projektu, který by měl demonstrovat integrování bezpečnostních prostředků do řízení vzdušného prostoru. A o tom na tom projektu bych vám chtěl něco říct. Projekt, který zde budu prezentovat, se nazývá Insure. Je to tedy projekt na integraci tzv. RPAS, což je zkrátka pro Remote Patient System, do řízeného vzdušného prostoru. Jedná se tedy o bezpilotní prostředky, které jsou ale nadále řízeny z nějaké pozemní stanice. Projekt je spolufinancovaný společným podnikem Sestar. Možná jste už Sestar obecně něco slyšeli. Vývojovou fázi tohoto velkého programu má na starosti tzv. SGU. SGU je zkrátka pro Sestar Joint Undertaking. A před dvěma lety jsme v rámci konzorcia byli vybraní pro spolufinancování tohoto projektu. Já už přesvědčím na další slide, kde jenom stručně pěti bodům, které budu prezentovat, je tak něco k úvodu projektu dále to složení konzorcia, které už jsem zmínil, které se skládá ze tří firm, které se podílí na tomto projektu. Dále na to soustředění projektu, harmonogram a něco k demonstračním scénářům, které vlastně představíte to gro, které bychom rádi testovali. Jak jsem teda řekl, v roce 2013 jsme společně ještě s dvěma italskými firmami, partnery, uzavřeli konzorcium za účelem přenášení do účasti na mezinárodních projektech na integraci RPAS do řízení vzdušného prostoru. Celkem podalo 23 různých konzorcí přihlášky do SGU. Na konci bylo vybráno pouze 9 projektů, které byly vybrány pro spolufinancování demonstračních aktivit RPAS. Náš projekt skončil na druhém místě a projekt byl zahájen v tom roku 2013, kdy byl podepsán dohoda. Projekt je spolufinancován už do výše 50% uznatelných nákladů, což je pro SGU víceméně taková standardní věc. Ještě jenom u toho zkusu bych se možná zastavil. Sestar je velmi zajímavý program, projekt, kde bychom se dobře třeba ty podní drážby účastnili více aktivně než doposud. Nicméně tyhle ty projekty spadající pod první vlastní fázi projektu, která byla ukončena loňský rok, vlastně spadá i z toho demonstrační aktivit, čili my jako podnik Sestar projektu nejsme členy. Zde bych krátce představit teda všechny tři firmy podniků, které se podílí na tento projekt, je to jednak průmyslový partner, který zodpovídá za řízení projektu a za jeho vedení, to je italská firma IDS, nebo Engineering and Data Systems. Děkujeme také simulátory jak na RPAS, tak na RPC, které jsme v lednu tohoto roku využili pro simulační cvičení, které vlastně předchází demonstrační mapping, které bychom rádi testovali nebo provedli. Další firma, která zmíníme, to je provozu České republiky, státní podnik. My v tomto projektu teda vystupujeme v roli NS Provider, čili poskytovatele jednotlivých největších služeb, která pro tento projekt bude nezbytná, že to se jedná o demonstrační aktivity v řízeném prostoru. Byli jsme zodpovědní, že máme na starosti na výběr letiště a prostředí pro testování, jako vhodné letiště a prostředí jsme vybrali brněnské letiště v Kuřany. A zároveň máme na starosti veškeré provozní aspekty, týkající se aerospace managementu, vyhodnocení provozní bezpečnosti a z toho vytváření všech nezbytných dokumentů, které jsou vyprostovány pro asi potřeba. Poslední se tím firmou je systém Milaniči ve zprávce SD, který zde vystupuje jako výrobce a provozovatel bezpilotního prostředku, který v našem případě je jednorotorový vrtulník s maximální zatovou hmotností do 150 kg. Jedná se tedy o větší bezpilotní prostředek na dálku řízení, který je potřeba pro naše testování, čili tento projekt se vlastně není zaměřený na malé
na spoletní prostředky typu Fabricator, jelikož tím je potřeba prostředky, který má Brně vlastně na palubě nebo jeho součástí Brně, nějaký sofistikovaný systém, se kterými naše systém může komunikovat, tak bychom měli přehled dojmu. Když jsme naznačili tedy tento bezpilotní prostředovací řízení, tak jenom pár informací k němu. Je to teda produkt, který rádi italská firma systému Dynamici. Jedná se tedy o jednorotorový nadávku řízení vrtulník. Rotor má průměr 3,5 metru, maximální zatáhnutá hmotnost, jak jsem naznačil, to je do 150 kg. Může mít zatížení užitečné 50 kg, cestovní rychlost 100 metrů a maximální výdrž na vzduchu až 7 hodin. Teď už něco k cílům projektu, co bychom rádi dokázali, prokázali v rámci tohoto projektu, tak je to především interakce tohoto bezpilotního prostředku s ostatním provozem a zřízením vnitřního prostoru. Dále bychom se chtěli ověřit nějaké provozní aspekty a odpovídající IT postupy, které jsme částečně upravili pro tento projekt a současně naším úkolem je také vyhodnocení bezpečnosti, jak tady vlastně i pan docent prostor naznačil, při vlastně integrování bezpečných prostředků do vzdušného prostoru nebo obecně do provozu, tak jeden z nejdůležitějších aspektů je bezpečnost, co se vlastně postání našeho podniku, proto je to ta oblasti tady má velký důraz, samozřejmě důležitý RPAC obecně nebo UNVček máme třeba na možnosti zde velký ekonomický potenciál, nicméně rád bych si uporukl, že ta bezpečnost je na prvním místě a zde hrá vlastně i velkou roli už ve prostředení letovství, o tom vám tady pak řekne inženýr Bajhar více. Já bych jenom dodal, že testování takových prostředků vlastně je podmíněn povolením od úřadu pro civilní letectví, což se v jak našem projektu, tak i v ostatních projektech spadává z trochu pro banalickou otázku, jelikož podle stávající legislativy není zcela možné provozovat bezpečné prostředky řízené v dušném prostoru, pokud nebudou dodržené určité pravidla, respektive požadavky, které by byly po nádi splnily, ale je to samozřejmě všechno na diskuze na povolení od bezpečných úřadů. Něco ještě k harmonogramu. Start projektu, jak jsem říkal, začal na konci roku 2013. Následně jsme v lednu dokončili prvního plánovací dokument, takzvaný demonstrační plán, který vlastně schrnuje a pojímá celou projektovou dokumentaci. Dále jsme připravili v listopadu loňského roku validační plán, který byl klíčovým dokumentem pro provedení simulací, které proběhly v letošním roce, v lednu 2015 v otázkém městě Pisa, kde má vlastně společnost IDS své simulátory. Tyto simulace z našeho pohledu i z pohledu italských partnerů proběhly celkem dobře. Z našeho pohledu řídící tohoto provozu nevyznamenali větší zátěž než při normálním provozu, což se ale dáme tím, že například brněnské letiště není až tak vytížené z provozního pohledu, takže tam provádět takováto aktivity je možná. Těmto simulacím byl sepsán poměrně detailní dokument, report, který to dále specifikuje nic do těchto podrobností, bych to chvíli nerad zacházet. Poslední dokument, který jsme teďka vytvořili právě i po simulacích, kde jsme dostali nějakou první zpětnou vazbu, tak je vyhodnocení provozní bezpečnosti, safety. Tento dokument jsme dokončili v dubnu letošního roku. A zároveň máme i připravený finální demonstrační plán, který vlastně opět bere v úvahu výstupy ze simulačních cvičení. Co je ještě před náma, tak to jsou samotné demonstrační lety, které původně byly plánovány před dvěma lety na květen, nicméně toto lety jsme ukázali z našeho pohledu trochu jako nadále, jsme tedy mírně spoždění, nicméně pro projekt, tak vidět, že nemají být žádné dopady. A jak už jsem naznačil, teď jsme to bude hodně komunikace vlastně s úřadem pro civilní letectví, kde vlastně už italská strana požádali a zástupce UKL o vyřízení povolení.
Ke konci letošního roku pak předpokládáme, pokud se teda zdáme dokončí sepsaní finálního reportu. Jako poslední bod bych zde ještě stručným prošel demonstrační střelnáře, které uvažujeme vlastně v blízkém a bezpostředním okolí letiště Brnokyřany. První scénář vlastně představil nějaký kratší let okolí letiště na ověření funkčnosti, jak takového spojení, tak spojení VHF radové korespondence a všech nezbytných vlastně komunikací spojení. Druhý scénář, když představuje interakci s okolním provozem, v tomto případě zde plánujeme ve vyhrazených prostorech, které jste mě obrázky v jedné prezentaci interakci dopředu naplánované, nebude to nic a dělat, bude to dopředu naplánované a interakci by měla dojít mezi samotným bezpilotním prostředkem a s malým lehkým napojením na stavete na palubě, kdy byl dopředu informován o těchto cvičeních a všechny tyto aktivity demonstrační se budou odehrávat v dopředu vyhrazených vzduchních prostorech. Tam nebude mít možný přístup okolní provoz, tak velkých, tak menších letadel, to z důvodu zajištění bezpečnosti. Třetí scénář vlastně bude obdobou druhého, když ve vzdušním prostoru se bude chtít ověřit funkčnost takzvané detect and avoid, tedy chtěli bychom ověřit vzájemnou viditelnost a možnosti dohnutí se tohoto kombinovaného provozu. Máme ještě třetí scénář, kdy uvažujeme dva bezpečnostní prostředky v řízeném vzdušném prostoru. Tento scénář všem nám naplánujeme ověřovat v řízeném prostoru jako takovém, ale pouze byl předmětem simulací, které proběhly už v lednu letošního roku. A to pouze pro zajímavost, aby byly nějaké různé výstupy, pokud by se prostor nacházel více bezpečnostních prostředků. Závěrem bych už jenom uvedl takové zajímavé porovnání. Měl jsem možnost být v letošním roce v únoru na společném jednání v Bruselu s SGU, kde byly prezentovány veškeré projekty, které se zabývají integrací těchto prostředků bezprostředních do řízení vzdušného prostoru. Jak už jsem na začátku prezentace řekl, je celkem 9. Pocházejí vlastně ze všech možných spolků Evropy, respektive Evropské unie, jak je možná v jednom obrázku. Takovou zajímavostí, kterou by se s vámi rád podělil, je z mého pohledu to, že jak už jsem naznačil, je zde jistá problematická otázka ohledně povolení, jelikož víceméně v Evropě není zcela vyřešená této otázky, není nějaká jednotná legislativa a vlastně přístup pro provádění bezpilotních letů v řízeném vzdušném prostoru. Z toho důvodu i ty ostatní projekty se potácejí s takovými problémy, které se snaží vyřešit různými způsoby, které jsou tři hlavní, které my neaplikujeme. Jeden z nich je, že využívají sice řízený vzdušný prostor, ale v takzvaném vyhrazeném vojenském vzdušném prostoru, kde vlastně mají zabezpečené jak vlastně bezpečnost na zemi, tak i bezpečnost ve vzduchu, protože tam nic jiného být nemůže, což ale z našeho pohledu, z našeho projektu není prokázaný plná integrace bezpečných prostředků do vzdušného řízeného prostoru. Další z těch oblastí je, že některé státy, které jsou přímo z toho, tak využívají vzdušného prostoru nad mořem, kde chtějí provádět tuto demonstrační aktivitu. To zpět je jenom částečné prokázání. A třetí způsob je vlastně, že si to využívají bezpilotní na dálku řízený vyšší prostřed, nicméně ve formě klasického letounu například, kde je to nečasný, která má na palubě sice veškerý aparát, aby mohl být letounu řízený z pohodní stanice a na dálku, nicméně na palubě mají pilota, který v případě jakékoliv nouze je schopen zasáhnout do provádění letu. Což se z pohledu určitě úřadu pro civilní letectví nebo z pohledu právní jakási záruka bezpečnosti, nicméně prostředí jako takový není zcela na dálku řízení. To je z mé strany prozatím vše, ale pokud byste měli nějaké dotazy, reakování, pokud jsme jim zodpovědět.